tato přednáška se týká multiplatformního vývoje videoher a aplikací. Tuto práci jsem vypracoval v rámci 10 strany práce někdo ročníků na střední průmyslové škole v Číně a dost z ní čerpá. Tato práce vlastně má shrnout jakési základní poznatky ohledně vývoji her pro programátora především, aby věděl, jak začít, jak se orientovat v tom průmyslu a jak vlastně vlézt do toho vývoje. Zde je obsah přednášky rozdělena na dvě velké části. Jedna část se týká tradičních způsobů vývoje, takže od jedničky až po pětku, a dále se přednáška zabývá od šestky až po sedmičku alternativní způsoby vývoje a distribuce. Jedná se o programování webové technologie, což není až zas tak klasický způsob vývoje. Nyní se podíváme na první blok, a to na rozdíly při vývoji. Zde jsou vlastně skalní rozdíly, diference, jak má programátor přistupovat k dané problematice. Rozhodně programovací jazyk určuje vysokou diferenci, když se programátor vyvíjet aplikaci. Například, pokud si programátor rozvojí C#, tak nemůže čekat, že svůj hru rozjede například do distribucí Linuxu nebo na iOS, protože je to produkt z Microsoftu. Platforma, tam se souvisí s architekturou. Je to dáno hodně výkonem daných architektur, například PlayStation 13 má daleko vyšší výkon než na Xbox 360 a s tím programem to musí počítat. Musí počítat s tím, že musí ten program optimalizovat. Aplikační programové rozhraní, to už se souvisí zase s architekturou a s operačními systémy, protože aplikační programové rozhraní určuje, jak vlastně daný program komunikuje s danou architekturou a tím pádem určuje, jak má aplikace běhat. Licence to je takový umělý, námi vytvořený problém. Dejme tomu například Microsoft, to je dobrý případ, kde prostě licence dokáže udělat jako rázný nepořádek. Například svoje DirectX dokážou povolit, ale s tím pádem na Linuxu nemůžou mít stejně dobře technické, nestandardové grafické hry, jako jsou například na Linuxu. Multiplatformnost. Pokud programátor dělá hru, tak se musí zaměřit na to, jestli chce, aby ta hra byla multiplatformní, jestli chce, aby byla produkce platformem, zároveň ona běžela. Tím pádem čím víc platform, tím má větší práci. Náročnost na výkon opět souvisí s architekturou, s platformou a pokud programátor chce, aby aplikace běžela nějak svižně na hardwareu, tak musí počítat s tím, že musí být náročnost na výkon. Architektura, tu už jsem si zmínil, s platformou a operační systémy, které jsme MacOS. Tam musí napočítat s tím, jaké recenční doplňky na platformě podporuje a jak, nebo jakým způsobem se tam hry vyvíjí. Dalším bodem je povídání o aplikačním programovém rozhraní, respektive Application Programming Interface, což je jenom složitý překlad. Zkrátka API. A co to vlastně aplikační programové rozhraní? Ono to zní trošku šíleně, ale je to vlastně soubor knihoven a funkcí, které jsou integrovány v operačním systému, a které jsou systémy, aby už programy komunikovaly s hardwarem. Tím pádem třeba, když já povolím myšlení, tak to neřeším já jako programátor, protože se kurzor objeví na tom daném místě, ale to řeší operační programové rozhraní. To, že se tam vykreslí nějaká šipečka, to, že se tam vykreslí nějaká ručička, to dělá. Dobrým příkladem vykreslání pomocí objektu je skutečný alert, musí programu, je jenom zadáte muselý box a string a to, co kreslí okno, to už všechno dělá, aby to se podělá, to je nic ne. Důležité je taky uvést si pár příkladů API. V zásadě jsou tady dva velké monopoly, DirectX, OpenGL. OpenGL je multiplatformní, když to DirectX, což je multiplatformní,
snadněné práce, která vám sám snižuje čas, a druhý na to, nebo vám sám snižuje zisk, protože já kážu na nás programu České Rusku. Zde je krátký příklad performance a dokažení programu pro rozhraní kresy, kterou umělník. Je to dál pomocí vektorů, pomocí souřadnic, dané rozhraní umožňuje přímo komunikaci s API. Tak kamkoliv se přenese tento kód, musí šát do Python, do Lotharnu, do Pascalu, tak bude fungovat, protože je to API. Není to žádný programovací jazyk. Zde jsou základní funkce OpenGL, Dynamics. Zde je asi to nejlepší multiplatformnosti OpenGL, Dynamics, pouze Windows. Zajímavé celkem je, že API vychází a zde je pomocí vysvětlá šarka vrchu objektů 64 bitových systémech. Co to znamená? Jedna to máme hry. Hry ke hrám smužíte DirectX. Proč to nemá? Protože my hry nepotřebujeme při vykreslování mít takovou složitost. My potřebujeme tam mít takovou přesnost. Kdežto? Pokud GL se využívá například v CADech, 3D modelové, 3D modelovací programy, například 3D Max Studio, Maya, Blender. Takže tam třeba to obrovská přesnost. Ve hrách to zdržovalo. Tak dalším krokem jsou domyšlosti platform. Jsou to vlastně základní reference, jak se má programátor stavět k tomu, když se podívá na jednu platformu, jak daný hardware funguje, protože ještě konzole jsou různě postavené, ty nemají stejnou architekturu, nemají stejné rozložení komponent, nemají stejné přenosové rychlosti mezi jednotlivými komponentami. Takže s tím musí programátor počítat, aby dané programy vyoptimalizoval. A za tím nákladu potom by se mluvil na výrobní proces, je prostě svět zvýšený nákladu, protože čím je nižší výrobní proces, tím se zvyšuje výkonná možnost přidávání. Zde je krátký přehled typu architektury, o kterých se budu bavit. Xenon, na Xenonu běží Xbox 360, na procesoru Xenon běží PlayStation 3 a písničko, tam jsou dvě architektury x86 x64, takže 64 to systém. A pak tady jsou mobilní architektury A6X, který je implementován v iPhonech a v iPadech od firmy Apple, takže to pouze taková první záležitost a Snapdragon. Například kolegové v Samsungu Galaxy S2. Takže to je jakýsi zase globální širší spektrum telefonu na druhé PC. Tak, zde máme první architekturu, to je Xbox 360, který je, jak jsem říkal, postaven na Xenon. Zde není nic zajímavého, prostě je klasické UV, ale důležité, co s čím se programátor musí řídit, je to, že poskytuje speciální ovladač, který se musí využívat během těch her. Tím pádem, pokud tam programátor zakomponuje Kinect, tak měl by tam zakomponovat Kinect, protože to je součást toho Xboxu a kdyby to tam nezakomponoval, tak by vlastně ztratil část potenciálu toho programu. Jaké máte tedy Xbox obecně? Jaké mám výhody konzole? Exkluzivita her je jasná, protože hodně her, co nevychází na PC, vychází pouze konzolích. Forza Motorsport, to vychází pouze na Xbox. To se o toho si konzole. Další problém je i ten speciální výhodný ovladač, který je pouze na Xbox 360 a PlayStation 3 se mu snaží chápě konkurovat pomocí, ale to je tak dokonalé. Xbox ale to je služba, která je přístupná v Xboxu, to je nejvyšší a pak je tady mezi výhodem a výhodem Microsoft.
zároveň tu konzoli nechala rozletět mezi uživatele. Nechala tu konzoli modifikovat, chrání sílu, drží pořád pokličku. Tím pádem jakoby ruší, anuluje tu třetí stranu, vývoj třetích stran, ale zároveň podporuje to, že prostě ta konzole nevymizí. Je grafické jádro, které je poměrně důležité u prvních konzolí. A tady tříjádrový procesor Xenon, což je velmi zajímavé, protože vyvíjet pro tříjádrové procesory je velmi složité. Je jednoduché vyvíjet pro dvoujádrové, pro čtyřjádrové, pro šestijádrové, ale vyvíjet pro tříjádrové celkem potíže. Tak je zajímavé toto. Přenosová rychlost mezi ramkami a mezi to je 22 gigabit, 22 gigabit přesun. A já to mám určitě zajímavé, protože se přesuneme na procesu Excel, který tu přesně přenosuje rychlostivá dne. Tak jsem říkal, procesor Excel je výsadou PlayStation 3. Je celkem zajímavé, že procesor Excel byl důvodně užíván pro úplně jiné účely, byl vyroben za jiným účelem, a to za účelem pro rozpoznávání řeči. Že vidíte, že celkem technicky a vědecky utvořený procesor se teďka takový platně zároveň výnosu. A co je zároveň celou, je to, že vlastně době, když jsme fyzických jader, ta kontrola byla uvedena v roce 2006, takže 8 jader to bylo dost hodně, protože by tady by neexistovaly jaderové procesory v mainstreamu. Takže aby člověk vyvíjel pro 8 jádrový procesor něco, musel použít hodně přednášek, hodně se musel pročíst, aby ukázal vyvíjet tak složitou architekturu. Ale ve skutečnosti tam těch není 8 početních jader, ale jedno jádro slouží pouze ke kontrole těch ostatních 7. Takže herně